pracovní rukavice. A pracovní triko, ale... A na co ty patří pracovní rukavice? Všechno to je malá velikost. Sleva 30% na oleje. A po těm bod. Super. Instrukce číslo 2. Všechny jste naše desatero. Se nemůžete splést, jo? Takže vy pojedete pak tou cestou pořád dál, po asfaltce. A jeden směr na hostilku. Pán odjel.